Tady. Přátelé, nacházíme se ve vesnici Volosianka a náš rejža Jiří Šlégr nastartoval svého ptáka, který tady snímá krásné záběry. Doufám, že se nám to všem bude líbit a taky doufáme, že mu jeho pták nezmizí. To by byla škoda. Je vidět, že Jirkův pták je pod kontrolou a těšíme se na budoucí další záběry.